Předloni 79 zakázek. Loni to bylo 87. Podařila se nám letos vysněná stovka? Pojďme to rozseknout. Bylo to jak na houpačce. Raketový start. Za kvartál 36 nemovitostí, kdy březen se stal nejlepším měsícem za 13 let v realitách. Pak přišlo přibrždění a ochlazení. Okurková sezóna. Pomyslná stovka se nám vzdalovala. Pak se nám nejspíš kupující vrátili z dovolený. A pak to zas jelo, aby to zas pomalilo. Ještě, že jsou ty Vánoce a lidé si rádi dávají dárečky. Skvělý finish. Celkem tedy 32 prodejů v hodnotě za 128 milionů 546 tisíc. K tomu ještě 73 pronájmů, kdy jsme zprostředkovali bydlení 133 spokojeným lidem na ploše 4298 metrů čtverečních. No, takže sečteno, drženo, 105 zakázek. Čekal jsem, že to bude stovka s překážkami. Rozhodně, to nebylo černobílé, ale pestrobarevné. Děkuji všem klientům, kteří se na mě s důvěrou obrátili a prohoupali se s náma loňským rokem. Děkuji také všem doporučitelům a fanouškům. Nemalé díky patří celému mému týmu a mým asistentkám. Děkuji, holky.